Dobrý den, vítejte v mém dalším videu. Dnes vám ukážu svou pokusovou pilu Metabo KGS216M, kterou mám cca 7 let. Něco k pile. 1500 W motor, 5000 otáček kotouč, prořez 65 mm a 36 mm při 45 stupních. Délka řezu 305 mm a při 45 stupních 205 mm. Pila váží 13,5 kg, jestli se nepletu, takže je velmi lehká. Táhl jsem ji vždycky sebou, když někam jsem potřeboval na stavbu, nechtěl jsem táhat velkou pilu, takže bral jsem tuhletu. Půjdeme se na pilu podívat zblízka a ukážeme si, co všechno pila má, umí, co ještě funguje, co nefunguje. Pojďme na to. Tak začneme hnedka od začátku. Ukážeme si zapínání, ovládání pily, pojistka krytu kotouče a tlačítko spouště. Zde jsou tlačítka na laser a na osvětlení kotouče. Tady je malé ledkové světlo, ale to už bohužel nefunguje a laser bohužel taky nefunguje. Ten laser tam byl víceméně stejně pro zlost, protože furt jsem musel štelovat a nebyl vůbec přesný. Na hrubší řezy možná, ale stejně jsem si vždycky radši drknul kotoučem a podíval se, kde řez bude probíhat. Ovládání řezu nebo nastavení řezu, jednoduché povolení, retace, otáčím, zasek, nese to, výborně zasekne, utáhnu. Jsou tam různý přednastavení úhly, 15 stupňů, 22,5, 30, 45 a dá se 47 až. Co tady pak máme? Pokud chceme řezat něco jenom do určité hloubky, tak tady je zarážka, že pila se nám zastaví nebo kotouč se zastaví na nějakým nastaveném místě. Tady se dá štelovat, takže povoluji utahu. Zrovna jsem si to utáhl nějak hodně, takže mi to nejde povolit. No, ale princip jasný. Co je tady fajn, je tady ta svěrka, kde nemusíte šroubovat do nekonečna. Při zmáčknutí tlačítka zajede dolů. Mohla být teda nějak flexibilnější, ale budič je použitelná. Pak tu máme ještě rozšíření stolu. Takže utáhnu, zaaretuju. Tady na druhé straně to samé, s jedním malým rozdílem. Máme tady i zarážku, abychom si mohli nastavit opakovanou délku řezu. Co se mi na pile líbí, je zde pravítko, což je super věc. Třeba na Capexu to ani není, takže to pro Capex docela mínus. Tady super věc, pravítko, takže na nějaký ty hrubší řezy ideální. Vždycky se to hodilo. Co se týká pily, jak jsem říkal, mám jí nějakých 6-7 let a bohužel, co se stalo, objevil se nám tady vakl na kotouči. Nevím, jestli je to slyšet. Není to na převodovce je to tímto směrem, ale tady to je do strany. Tady je ložisko a vzadu na druhý konci hřídely je jenom pouzdro, takže to pouzdro se prostě vymačkalo časem a je to i z důvodu toho, že pila nemá soft start. Takže každý zapnutí prostě kopanec. Já jsem to vyřešil, dal jsem tam soft start, nainstaloval jsem ho tam pozdě už, takže ale můžeme si ukázat, jak se hezky plynule rozjíždí. Jak vidíte, ten dojezd je relativně dlouhý, ale asi není co vytknout. Kryt kotouče tam je,
takže nemělo by asi ničemu vadit. Podíváme se na pilu i z druhé strany. Zde můžete vidět nastavení úkosu. Takže když povolím, takže můžu na jednu stranu, pouze jenom na jednu stranu. Na druhou stranu není možno. Tak, utaženo. Pak tady máme ještě aretaci pojezdu. Můžeme utáhnout, povolit na transport, nebo pokud zřežeme jenom prostě na jednom místě, tak si můžeme zaaretovat. Nevím, jestli uslyšíte, jak je pojezd hladký. Jak slyšíte, tak zrovna moc ne. No. Nevím teďka, jestli to takhle bylo od začátku, ale myslím si, že ano. Ukážeme si, jak pila řeže a jak dobré odsávání, kolik prachu lítá kolem. Jak jste viděli, tak prachu lítalo kolem minimum, téměř nic tam není, takže odsávání funguje relativně dobře. Samozřejmě pokud řežeme nějakým způsobem, jenom prořezáváme nebo řežeme pod úhlem, tak je to taky trošku jiný, ale na ty standardní řezy odsává pila relativně dobře. Teď vám ukážu, kam nainstalovat soft start. Není to žádný podrobný návod, jenom ukážu, kam a který modul. Mějte na paměti, že při instalaci ztrácíte záruku a pokud nejste oprávněná osoba, tak to nedělejte. Ovládání, mikrospínač, kondík. A zde byla elektronika, která řídila laser a osvětlení kotouče. Tu jsem demontoval, protože přestala brzo fungovat a nainstaloval tento modul soft startu, na který bude odkaz ve videu. Myslím, že stál 200 nebo 300 korun, teďka bych kecal, uvidíte. Poslední, co bych dodal, tak opravdu škoda toho soft startu, který tam není, a té pile vysloveně ubližují ty kopance. Dá se dokoupit, domontovat, jak jsem udělal já, ale je to lepší udělat hnedka na začátku a ne až po letech, kdy už je potom pozdě. Pilu asi můžu doporučit, za ty peníze opravdu patří k těm lepším kouskům a udělá strašně moc práce. Navíc, jak jsem říkal, lehká, dobře se transportuje, dobře se složí, vejde se do kufru. Nevím, co víc k té pile říct. Prostě mám ji rád.